Takže čus, já vás vítám u Dalšvra a dneska je to vyhlášení soutěže Vánoční plus je to čtvrtý advent, takže Vánoce is coming, Vánoce is coming, Christmas is coming, ok, nebudu cringe. A my teda jdeme na tu soutěž, takže bum. A kdo bude první vítěz? Jo, tak to je dobrý, jo? Tak první vítězem jsem já už, ne? Pokud budu padat já, tak to vlastně automaticky neplatí, protože proč jako? A prvním vítězem je Kubalis. Tak. A druhým vítězem je I Love You Prostřeno. Třetím vítězem je Marel News, neboli Jura. A kdo bude čtvrtým? A čtvrtým vítězem je Film SK. Vyhrát mohli čtyři lidi, vyhráli čtyři lidi, takže já všem čtyřem gratuluju. A já vás teda žádám, protože vzhledem k tomu, že všichni čtyři na mě máte kontakt na mesáku, soukromně, tam mi pošlete obrázek toho, co chcete namalovat. Rovnou říkám, že ty obrázky nevím, kdy přijdou, protože si s nima chci dát fakt záležet. Takže možný, že vám přijde třeba až ke konci ledna, ale prostě berte to jako vánoční dárek. Ale chci je mít hodně propracovan, proto přijdou díl. K tomu dostanete podpis, možná něco navíc, když budu hodnej. A vy, kteří jste tam nevyhráli nic, nezoufejte, do příštího roku plánu určitě další soutěže. Kdybych koupil třeba nějaké věci navíc schválně pro vás, tak bych chtěl udělat nějaký soutěže další. Takže nezoufejte, v budoucnu určitě nějaký soutěže budou. Takže ten jeden, který myslím, že nevyhrál, nebo dva, ale já se nepočítám. Ten jeden, který nevyhrál, tak teda vyhraje, nebojte se. To zařídíme. Příště. Ale nevím, jak to zařídíme, protože já to dělám jenom přes tu ten generátor, kterýmu fakt věřím. Aha, Resident Evil, ok. No dobrý, nebudu se tady kochat. A já teda všem gratuluju, vy si teda užijte Vánoce, ať dostanete pod stromeček, co chcete, a přeji vám šťastný a veselý. A zatím, zdar, leje.